Starec lidi, starec mrakerky a mrakeři, starec kuřáci, nekuřáci, exkuřáci, absolutně všichni. Mike Godwin je tady, je pátek, páteční vlog, ale bude spuštěný až v sobotu. Jsem v Praze, Rachot, Buket, tady kolem mě. Jsem v Praze, jedeme na centrálu e-liquid shopu, na Petržilkovu a hned potom jedeme do Kladna a hned potom zase zpátky na Petržilkovu. Každopádně, budu tady spát, v sobotu se vracím až od dopoledne vlastně, v sobotu dopoledne, odpoledne budu doma. A dneska s váma chci v tomhletom videu probrat několik věcí. Jedna z nich je to, co dělá televize za hoaxy, za fake news. A druhá věc, proč odmítám teďka aktuálně točit reakce na TV Prima, na podobné šity, na hnusy, Českou televizi a jejich toluen, který vapujeme a podobně, protože je toho strašně moc. A nelíbí se mně to. Nelíbí se mně to fungování, nelíbí se mně ten styl jejich projevu. A mám pro vás nachystaný dohromady 3 videa, na který budu dělat reakci. Jedno video je vaping a děti, což je absolutně tragédie, je to humus odpornej. A druhý video je naopak ohledně vapingu velmi pozitivní. A to jak z Ameriky, tak z Velké Británie. A teprve potom, až si mě trošku uvolní čas a doplní se celý tenhle ten program, se pustíme do dalších videí a do kontaktování tady paní profesorky, myslím profesorka Králíková, do kontaktování paní profesorky Králíkové a do kontaktu s fakultní nemocnicí Olomouc. Víceméně všude jsem nějakým způsobem domluvený, ale musíme se potkat, musíme si najít čas a musíme se dostat k nějakému rozhovoru. Třeba na fakultní nemocnici Olomouc pořád nevím, jestli budou ochotní mi poskytnout nějaký rozhovor na kameru. Každopádně, teďka pojedeme na Petržilkovu a tam to projel nějaký golfík, který má laděný výfuky, tyjo, na nějaké 1/4 nebo na něčem podobným. Tak, věci, teďka pojedeme na Petržilkovou ulici, otočka, a tam natočíme další kousek videa. Uvidíme se s klukama, spríglu, prostě, mazec, sekec. Potom natočíme další vstup v Kladnu. Já to udělám tak, aby Kladno bylo takový oddělený, aby jsme měli takový zvlášť pokec, protože to chci udělat jako nějaký interview se Zím, pokec tam. A samozřejmě, strašně důležitá věc, v Kladnu čekám borca, který mi přijde říct, že jsem totálně vylískaný debil, udělá to na kameru, takže automaticky má asi zároveň s tím nějakou urážku na cti na krku a ještě prej jsem zralý na pár přezdržků, tak jsem hrozně zvědavý. Moc se na to těším, obrovsky. Já osobně sázím část svojí výplaty na to, že dotyčný zrovna bude v práci a já budu mít zrovna obrovský štěstí, že on byl v práci. A nebo tam přijde a bude se chovat úplně normálně, protože jsme měli před necelým týdnem, před 4 dňama, jsme měli šílený drama ve skupině, kdy on mě nazval feťákem, urážel mě tam, urážel lidi ze skupiny, nadával jim do ovcí, do mentálu a podobně. Pak tam byli tady čuráci a debilové a následně mě řekl, že já jsem arrogantní kokot. Paráda, ne, když máš borca, který je tak vyšlehaný, že urazí naprosto většinu lidí kolem sebe, ale má ještě ty koule tvrdit o ostatních, že jsou vlastně arrogantní oni. Ne on. On je skvělý kluk. Já pro jeho dobro doufám, že bude zrovna v práci. Moc mu to přeju. Ještě se mě jeho kamarádi normálně omlouvali. Hej, Majku, sorry za jeho chování, já totálně nevím, co to do něho bylo. Je mi to úplně jedno, co do něho bylo. Lidi by si měli uvědomit, že v tom rage, ve kterém jednají za klávesnicí, potom budou s tím člověkem jednat občas i z očí do očí a občas to potom prostě nevyjde. Není to úplně dobrý, jo. Chtělo by to nějaký jednání, nějakou úroveň, nějaký přemýšlení. Já když někoho pošlu do hajzlu, v reále, jsem ochotný to udělat i z očí do očí. Nemám s tím problém. Jestli mi za to rotečně dá facku nebo ne, je mý riziko.
jo? Ale chci to fakt trošku přemýšlet, trošku jednat. A ne, že já nechci tím říkat, že jsem zabiják světa, že si to nikdo netroufne a že, vole, budím respekt, kurva, v každém. To je blbost, nemůžu budit respekt a už vůbec nejsem zabiják světa, je mě 42 let. Pravda je, že v kondici se držím víc než spousta lidí, ale jak napsal jeden klučina u nás ve skupině do komentářů, ale to, že se Borec drží v BMIčku a v kondici, neznamená, že je feťák. Jo. To, že mám já osobně deformovaný zorničky a mám je malý a teďkom ještě navíc rozespalý, protože jsem ve vlaku vytuhnul, neznamená, že jsem feťák. Si kdykoliv liznu policejní test, kdykoliv, já si ještě, když mě policajti staví, já si o to liznutí na drogy ještě řeknu. Jo, a moc dobře vím proč, že si to můžu dovolit, jsem čistý jak Milius. Každopádně, bude legra. A my si v dnešním videu teda, ještě to zhrnu, řekneme něco k reakcím na vysílání televizních pořadů v Česku a ke způsobování vlny nenávistí ohledně vapingu. Pak pokecáme s lidma kolem sebe a pak probereme, co bude a nebude. Spíme na hotelu Admirál, na botelu Admirál. Tak doufám, že se to nepotopí, abych nemusel celou noc schizovat, že to dopadne jak na Titaniku. Víš, ne? To by nebylo dobrý, ale já si myslím, že když tam ten botel stojí už několik let, tak tam ještě několik týdnů vydrží stát bez toho, že by se zrovna na můj nocleh potopil. Co? Máme záchranný kruhy a záchranný vesty? Já si myslím, že to nebude úplně potřeba. Každopádně jedeme. Volám Uber. Hej Uber! Uber, pojď sem, Ubera, pojď sem. Uber, ne? Tak ne, tak jeli do prdele. A jedeme na Petržilkovou ulici. Už jenom pár metrů. A úplně největší sranda, když člověk jde tady po té chodbě a větří, tak je mu stupéro totálně jasný, že je u vape shopu. Tady to voní, cítíš to? Všema vůněma, takže... Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Hele, tady není Petr za tým. Zdarec, čau, tak. Michal, nová tvář pro mě. Vítek, ahoj. Ahoj, čau, Vítku. Dobrý den. No tak to je perfektní den, Petr. Petr je na andělu, my jsme udělali takový škatulata. Jste udělali zase škatulata? Jo, jo. To mě mrzí, že je Péťa na andělu, já jsem se tak na něho těšil. Mrk, mrk. Ne. OK, hele. Já se tady porozkoukám, potkali jsme Petra Wolfa na chodbě. Já se tady porozkoukám. To je on, to je on. To je Péťa. To je druhej, to je, tady je to samej Petr, totiž tady to jednu dobu bylo Petr, samej Petr, samej Petr. A když člověk něco chtěl, tak měl absolutní smůlu, protože řekl Petře a buď to se neozval vůbec nikdo, nebo strašně moc lidí a člověk se lekl a utekl. A tady máte nový vizor. Nových advokátů, nevím, ty vole, plešatej, náušnice v uších, mě by zajímalo, kde si vzali vzor, ty vole, na toho ďábla, fakt by mě to zajímalo. Divný. Zkoušel jsi advokáty? Zkoušel jsem, není to špatný každopádně. Na zimu, chladívky, ale jako... Jako je fakt, jako, že s tím mohli přijít v jinou dobu, než zrovna na podzim, na zimu. No, takový ten konec jara s tím vyběhnout a... To by bylo určitě lepší období, no. Ono zase... Proč ne? Kdekoliv, hele, tak zase třeba v Itálii, tam budou velký prodej, tam je horko pořád, že jo? Pozor na to. OK, my jdeme za šéfama. A pak se tady porozkoukáme. Na tohle bych chtěl natočit recenzičku. Malý sympaťák, takový pidí hájendík za dobrý peníze, stab vůdek, malá mechanička a prej i ten kapák na tom vůbec není špatný. No, tak uvidíme. Tak, když chceš spát v Praze a chceš spát na lodi, tam je, pánové, botel Admirál. Tamhle si budu večer dávat kafe, nebo budeme večer dávat kafe. Tamhle někde budeme spát celou noc. Budu spát v záchranné vestě, jestli se to náhodou nepotopí. Ale hej, mně se to prostě líbí. Já jsem chtěl spát na lodi, takže budu spát na lodi.
budeme spát na lodi. Hotel Admiral. A já už se úplně těším, tyjo. Za chvilku dáme záběr z pokoje, takový pozlátko, tyjo. Jo. Jdeme na to. Dámy a pánové, vítejte na kajutě. To si myslím, že dobrý, ne? Botel Admiral, hej, ta bedna, to je jenom prostě, to si tady chceš něco pustit a jenom tak se válet a dát si kafe. Bed úplně v pohodě. Jdeme se vybalit, za chvilku se zase uvidíme, OK? A jedeme do toho Kladna za zím. Hele, tady je výhled na řeku, jen tak mezi řečí. Takže šup. Hej. Prostě jako... proč ne? Rozmazlovat si člověk musí, nejenom ve vapingu. Dejte, dobrý, to je v pohodě. Myslím si, že mi nadávají, bo... Jakože jsem pozeral? No. Ne, to ne, to už... Jak táš maličko? Tohle to neřek. Co jsem neřek? Tohle neřek, jako, že jsi pozeral. To jsem neřek. Jsem hlušička. Já si to jenom myslím, já jsem to neřek. Ale to, jako tak, jako to tady říct, ale... Co pojď na sebe, ty jsi taky to samý, ty. A já to ty o tebe. No, ty jsi druhý typ, ty vole. Jo, mají tady v Kladnu, dobrý tým, jakože... To se povedlo, ty jo. Já to bych si s tebou dal placák, ale ty mi ho teďkom nedáš, ne, jo. Jsem červený než to. Já ne. 100% mě vystříhneš. 100% mě to vystříhnu, můžu si spolehnout. Myslím si, že to má... Máme takovej střih teďka do myšlenek. Řezí se mě pochlupil s jednou věcí, ne, že by byl gay. Teďko mají dítě, mám dítě, ale nějak měl prostě potřebu se mi svěřit se svojí plodností, ale já to beru jako obrovský pozitivum, protože když kouřil cigarety, tak prostě jsem, měl problém. Tak jsem měl líný spermie, prostě byly tam, ale prostě neměli ty ocásky, takže tam nedoběhly. Nedělali takový to To nedělali, ne. Oni prostě spali, on říká, vaše prostě spějí, jsou líní. Ale co přestal kouřit? Přestal jsem kouřit, začal jsem vapovat, no a za rok prostě, aniž bych jako to tušil, tak najednou jsem čekal miminko, nebo já ho čekám do dneška, ale přítelkyně čekala miminko. Takže mám 2,5letou dceru a... Jo, tak... No, neteprve tak v 7 měsíců, no, to je dobrý. Ne, každopádně, buď to byl zázrak, nebo to je díky vapingu, ale prostě asi z neplodnosti jsem se stal plodnej a za mě jako super. Tak ono je fakt, že toxiny z cigaret, se spálených, jako hodně snižují plodnost, jo, takže možný to tam je, ne? Další dobrý, pozitivní aspekt vapingu, pozor na to, že my víme teď komu, že Zí je plodný. Kdyby se někdo chtěl stavit, tak... Hej, mimochodem Martiny, prosím tě, jestli se koukáš. Ty ne. Dneska je to tady celý zkažený, natáčíme pro vás video o Cox Prodejny. Máme tady návštěvu, můžu? S kamerou? Máme tady takovou super návštěvu, hele. To je původně DL-ková rodina, co přišel prcek, tak MTL-ko a pohodička Vegard a úplně nejlepší prcek na světě. Prostě největší nářez, ty. Tarec! Tak, jo, ne? Ty pozor, takový plešatý, divnej kouká. Ale byla tady s ním úplně super akce. Takže máme takový jako hezky tady, samozřejmě i v tom týmu, že jo, těch pohodových lidí, kteří tady fungují a rozumí si, sami jste to viděli ze startu videa. Tady ten tým si rozumí, jsou to kolegové úderníci. Jo. My jsme úderníci. Tak to je jenom taková krátká vsuvka do pátečních myšlenek. Zí se loučí, kamaráde, díky. Měj se. Teď jsme se bavili o tom, že zapomínám jména. Petr? Soborec. Swag. Takže Petře, taky díky. Týme. Mějte se. Čau, čau. Zdar, týme. Týme, čau. Michale, nazdár, taky čau, no a my budeme pokračovat dál, jenom koukněte se na video, bude se Zím velký pokec, s Petrem velký pokec,
Z, HN Vaping, znáte. Ostuda. Tamhle, Petr Alkaida, taky znáte z novin. Okay, takže v pohodě. Bude to bombový. Je tady bombová sranda. A dobrý, stačí, konec prostě. Já se loučím, vy se potom koukněte na video, máte se na co těšit. Tyhle myšlenky budou prezentovány v sobotu, dneska je pátek. Video odsud Skladná bude prezentovaný hned ze startu dalšího týdne. Čau. Čau. Allahu Akbar! To bys úplně zabil, ty. Chlape, měj se, rád jsem tě poznal. Taky. Já se loučím z Karviné. My se uvidíme ještě na hotelu, bylo to tady super, hej, fakt na jedničku, sezím, dobrý, já jsem strašně rád, že jsem úplně zákeřně chytil ty buzeranský keci, to prostě nemělo chybu, hej, ale Tim, ten tam zaperlil taky, ty. Měj se, čau, čau, čau. A my si ještě řekneme, co bude za reviewčka a tím vlastně ukončíme dnešní myšlenky. Já se mezi tím pokusím natočit ještě nějak patronské myšlenky, nevím jak to dám, protože přece jenom Praha, zážitky, hele, hotel, blikátka, ty má strašnou radost ze světýlek, jo, ty má rád světýlka, takže... Blikáto, ne? Já jsem mu slíbil, že mu koupím pod stromeček toho smoka, takovýho toho, víš, ne? Hugo Fats by přesně věděl. Ale hej, dobrý, musím nechat, jak jsem první přišel na prodej, tak jsem si říkal, ježiš, takový sterilní, takový, víš, jako, wow, takový, ale jak se tam rozkecáš, rozkoukáš se, absolutně pohoda, se Zdenkem, taky dobrý. Nejlepší na tom je, když si fakt sedneš, pokecáš si s hejtrem a prostě se zakecáte a není vůbec co řešit. Lidi, uvidíme se na pokoji nebo něco a dáme spolu právě to, co bude příští týden. Máte se na co těšit. Novej fůš, no a tak dále. Uvidíte sami. Tak, je večer, tma, jsme na kajutě. Luxusní pokoj. A my se spolu podíváme, co si uděláme za videa. Takže pondělí to hned nahodíme. Vyzkoušíme ho teďka, instantně. Fůš blikací pot. Já jsem na to hrozně zvědavej, protože... Já nemusím to blikátko, mě zajímá spíš ta funkčnost a... Hoho, to je vymyšlený úplně stejně, tyjo. Hej. Prostě. Arc Ohm Fush. Tady mám nějaký nikotinový soli. Takže si to vytáhnu. A rovnou to spolu vyzkoušíme. A v high-endovým videu potom se můžete těšit... Hned uděláme si první instantní rychlý build na DL-ko u Kronose. A co tady mám dobrýho? Hele, mám tady Angus. Angus je můj oblíbenec. Máme dneska nachozený kroky, hodinky se ozvaly. Plnění fůše. Pojď sem, jak tě budu plnit. Výborně. Decentní závit. Tady silikonová závěrka. Hele, když to bude dobrý, proč ne, blikátko se dá vždycky vypnout. Jo, tam jde o to, aby to dobře chutnalo, aby se to nepřipalovalo, aby z toho nebylo zbytečný rošambo, co se týká právě pachutí a takové té odpornosti. Jo, ale ta hlava vypadá, že bude dobře průchozí, že by mohla být příjemně funkční. Tak, usazení. Hele, usazení zapadne, jak zapadnout má. Zaizolovaný kontakty, takže šup, šup. Je to tam, signalizace trochu jiná. Je dobrý, ale je to prostě takový, raz, dva, tři. Pozor, mám spínání tím spodkem, jo, takže když chci, jak na mechanice. A je to blikač. Blik, blik. Hej, tak, tohle na diskotéku. Tohle na diskotéku já jdu zhasnout. Diskosměr. To je vapování, jak v tom, v... Jak byl ten horor? Točený z kamery, vyvražďovačka.
Záhada Blair Witch, přesně. Yeah! Tak to je uleťárna, tyjo. Takže víte, na co se máte těšit. Já se s váma s tímhletím loučím. To bude asi nejdrznější závěr všech myšlenek. Mějte se hezky, užijte si pěkný zbytek víkendu. Já a Lampička vám přejeme strašnou pohodu a parádu. Takže krásný večer, dobrou noc, dobré ráno i dobré poledne, podle toho, kdy na tohle video koukáte. Užívejte si život, rozmazlujte se. Díky za podporu, díky za všechno. Samozřejmě pokusím se, aby ještě následovalo patronský video. Čau, čau, čau. Ještě jsem vám neřekl jednu věc, úplně na závěr videa. Borec tady se mnou měl problém a měl drama, vydrželo mu to týden řešit to drama, tak na to Kladno přišel, na tu prodejnu, kde je Z. A sorry, že jsem řekl Kladno, Karviná, jo, jsou to dvě technické oblasti, jedna je na Moravě, druhá tady v Čechách, otočil jsem to, Kladno jsem přejmenoval na Karvinou, omlouvám se. Každopádně v Kladně jsem se s borcem potkal, neřekl mi vůbec nic, řekl mi čau Majku, začal řešit nějaký blbosti, poslal jsem ho do prdele, šel domů. Na rovinu, jestli měníte řešit herce podle jejich rolí a soudit je, jestli měníte soudit youtubery podle toho, jakou vytvoří identitu na internetu, suďte je. Nechtějte to s nima řešit, nechtějte to s těma lidma probírat, aby vám to vysvětlili, aby s váma něco. Je to váš problém. Já nebudu s nikým probírat a řešit, jaký já jsem ve skutečnosti, nebudu nikomu vymlouvat, že si o mě myslíš, že jsem debil. Čím víc si o mě budeš myslet, že jsem debil, čím více ke mně budeš chovat jako k debilovi, tím většího debila ti ukážu, to je celý kouzlo. Bodec tady mě to chtěl nandát, jak mě přijde poslat do prdele, poslal jsem ho do piče já a šel domů. A proč? Kvůli čemu? Kdyby přišel a hned ze startu řekl, hej Majku, sorry, jak jsem se choval v té skupině a že se v té skupině choval jako hovado a omluvil by se za to, nemám problém si s ním pokecat. Ale on tam uráží lidi, mě nadává do feťáků, do kokvinů, do lidem tam nadává do mentálu, do ovcí, prostě urazí kde koho, ale já jsem arrogantní. Jak se mu předvez zase kousek arogance, může se s ním někde vybrečet, což se 100% vybrečí a bude zase hrozná legra jednou. Lidi, neřešte drama. Ano, poslat se můžeme do prdele, ano to, ale to neznamená vlastně vůbec nic. Jo. To je závěrečný message. Mějte se pěkně, užívejte si život, doufám, že dnešní video vás pobavilo a já jdu papkat, my jdeme papkat, my si jdeme dát večeři a jdeme odpočívat. Čau, čau, čau.